Zápas, už je to 1-0 a to se ani nepostřehl. Ano, a je to krásná nahrávka, ano, ano. Ta nahrávka jede a bude to 2-0 za chvíli. Je to velice vyrovnaný souboj, zatím vidíme. Je to mistrovství světa, o super pohár zlatého slona. Na středě roku, na dvěcí to nevná. Chceš udělat tomu výklad nějaký? Tady mám někde. Jo, něco nám řekněte, prosím vás. Jde tady s nima k ruském filmu. On má mi tady po ovce, že vchází do muzea, a ještě nevchází. Ježíš, tady ještě věci, prosím. Nám něco teda? Čemu si jdu vyklad? Ty velký. Toto. Tak toto. Byl jsi na Husa. Toto je stroj, on se vystavuje na Husi, jsem chval vlastně takový. To je funkční. A to jezdí? To jede normálně, vydrželo to 2 dní v kuse. So long, thanks for all the fears.
tady se učí Pascal ze začátku, potom učíme programovací jazyk C. Bude se učit rovněž také nějaká makra ve Visual Basicu a na závěr také objektové programování, ať už třeba Delphi nebo C++. No a taky je potřeba zmínit webové stránky, což je celkem populární, jak statické v prvním ročníku, tak potom později i dynamické webové stránky. No, o tom programovém vybavení jsem hovořil. Kolik let už jste na této škole? Hodně. Líbí se vám tady? Zatím ještě ano. Učí se vám tady dobře matika a fyzika? Mohlo by to být lepší. Co říkáte na místní studenty? Mohli by být lepší. Baví vás dělat fyzikální pokusy? Baví. Já nevím. Libore! Libore, co tě napadá? Já poslouchám, ale nevím. Já poslouchám. Neposloucháš. Jaké je vaše oblíbené učivo? Všechno. Používáte doma lapač ptáku? Ano. A funguje to dobře? Ne. Tak proč ho tady používáte? Tady funguje. A to je hlavní. A tím bysme dneska skončili. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride, the way that we hugged to try to keep warm while taking a sleigh ride. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. The telephone call that tied up the line for hours and hours. The Saturday dance, I got up the nerve to send you some flowers. Magic moments. To je informační technologie. Tady máme samé studenty oboru informační technologie, tak se jich zeptejte, na co chcete vyhlašit. Tam můžete vidět, ale podívat nové programy. Může někdo vyšší. Tak přidálek předvede, co se naučil programovém vybavení. Líbí se vám tady? Jo. Co říkáte na vybavení? Jo, lepší než u nás. Byli jste se podívat v jídelně? Ne, ještě ne. Ještě ne. Pro tebe příště. A koláč. Co říkáte na budovu školy, jak je teďka nově spravená? Vypadá jak naše. Takže se jídelní, ne? You're hot and you're cold, you're yes and you're no.
bude to mazec. Nevím, já to moc neřeším. Mě moc, řeším se. Tady máte, jen to se třeba teď, když tady jde třeba celá škola, tak se opravdu nestydíme, no. Zpíváte rádi? Určitě. Jestli jsme tam tímto bychom se s vámi chtěli rozloučit. Doufáme, že se vám toto video líbilo a popřemýšlíte o studiu na této škole. Takže nashledanou a těšíme se na vás u dalšího blogu.